My jsme šli do digitálu nejenom jako značka, ale vůbec jsme si řekli, že chceme být absolutní jedničkou, co se týče poskytování mobilního internetu na tabletech a smartfonech. A to znamená, že potom jsme museli jít do nového typu komunikace a už nejenom takového, jako bylo v minulosti mít banery, ale opravdu do té interaktivity. To je frajer! A pojďme op! Hlavně jsme přešli na YouTube a ta interaktivita, ten intenzivní dialog a kontakt se zákazníkem se tady ukázal. Máš tablety? Jaký tablety? Tablety. Dneska můžeme říct, že když využijeme celou škálu toho, co internet poskytuje, tak ta efektivita je výborná. V těch posledních kampaních, konec konců té vánoční, jsme měli skoro 11 milionů shlédnutí. Pomoč! A dneska, když se podíváme, kolik máme vůbec uživatelů YouTube kanálu u nás, tak je to více než 100 tisíc a to jsou pro nás čísla, z kterých máme obrovskou radost. A když se uklízí, tak to je ten tým. Tady tohle to je ten tým, který to všechno zodpovídá, že jo? My dneska jdeme dál, jdeme do onlineového brandu Cactus, kde opravdu chceme zajistit, že to nebude jenom komunikace, ale bude to i prodej, obslužné věci, všechno, co zákazník chce, tak bude muset dělat prostřednictvím internetu. Ale to je šílený, Cactus prostě bodne na tom, na prezervativě. Mě vždycky pobaví kampaně a mě hrozně baví, když přijdou i za mnou tady kolegové a ukážou mi první koncept, tak když se o tom bavíme a když mám opravdu představu, že lidé vědí, co tím chtějí dokázat a vědí, jaký je další, druhý a třetí a čtvrtý krok. Asi jiný gang, co? Já se reklamou bavím, takže já bych byl rád, aby reklama nejenom informovala a prodávala, ale naopak, aby bavila. A to si myslím, že právě to prostředí internetu potřebuje a je to nutné, jinak nemáte šance se prosadit.